lidi, já jsem Terka a vítejte u dnešního videa. Dneska vám ukážu, jak to dělám, aby mi make-up vydržel co možná nejdéle. Najít ten správný make-up, který si se dnes naším typem platí, bude vlastně nám vyhovovat po všech směrech, i krytí, textura, barevnost a takhle a tak dále a tak dále, tak to je něco jako honba za pokladem. Jo, je to jako Indiana Jones a honba za pokladem, nebo takhle nějak. Takhle nějak si to představuju, že my ženský pátráme po všech těch obchodech a hledáme ten správný make-up. Protože kdo se rád líčí, či kdo chce nějakým způsobem krýt třeba případný jizvičky, akné, jo, necítí se úplně komfortně, když to někdo vidí, tak vlastně potřebuje ten produkt, který bude dobře sedět, bude dobře vypadat a vydrží dlouho. A fakt jako najít něco takového, tak musíte se fakt prokousat plno produkty. A já jsem si říkala, že vám právě ukážu, jak to dělám já, aby mi make-up hodně dobře držel, byť třeba tam fakt jako mám úplně silnou vrstvu, že jo? Teda to může i vypadat, že to je hodně silná vrstva. A dávám tady tipy na produkty, které jsem já otestovala a vím, že fakt jako super drží a třeba i spolu dobře pracují. První a nejdůležitější je vlastně připravit si pleť pomocí skincare. Protože pokud to zanedbáte, tak ten make-up nemusí na té pleti ani dobře vypadat, byť to bude třeba skvělý make-up, nebo může vydržet dobře nějakou jako chviličku, ale pak se to stejně pokazí. Takže vždycky myslete na to, že vlastně hlavní ten odrazový můstek k tomu, aby vlastně celkový to líčení bylo naprosto super, je dobře připravená pleť. Tak třeba nějaký sérum, jo, třeba s vitaminem C na projasnění, že jo, tý pleti, něco hydratačního, nějaký třeba kofeinový sérum pod oči nebo hydratační krém pod oči, to je taky velmi důležitý, a balzám na rty. Vždycky se to vlastně odvíjí od toho, co vy vlastně pro tu pleť chcete, co potřebuje ta pleť a tak. Jakmile si natřete ten obličej, tak chvilku třeba počkejte a já nevím, třeba za půl hoďky, než se začnete líčit, tak takhle projete lehce ten obličej čistýma rukama. Samozřejmě čistýma, to je strašně důležitý. Kdyby náhodou byste měli někde nějaký vyšší vrstvu toho krému, něco, co vám tam nezaschlo, nestřebalo se, a tím vlastně, jak takhle uděláte, tak vlastně na to narazíte, na tu vrstvu, a můžete to setřít, protože pak kdybyste nanášeli ten make-up, tak by se vám to tam drolilo, hrudkovalo to, takže tímhle tím vlastně tomu zabránit. Jenom takhle projet prstem a to pak ucejtíte, jo, dobrý, v pohodě. Jako první začnu s podkladovou bází. Podkladovou bázi si vybírejte přesně takovou, která vlastně vám vyřeší ten dočasný problém, dočasně vyřeší ten problém, co chcete na té pleti řešit. Koukněte na ten obličej a řekněte si, co chci, aby ta podkladovka vyřešila. Neřešte to, že by vám měl make-up lépe držet, to ne. Jako jsou tady některé podkladovky, které můžou vytvořit takový ten lepivý efekt, na který se ten make-up může uchytit, ale nejsou tady vlastně od toho úplně. Jo. Jsou tady spíš o to, aby nám řešili dočasně nějaký ten problém a díky tomu ten make-up lépe vypadal a právě pak i mohl lépe držet. Já použiju podkladovku od Benefit, je to teď novinka, The Professional Light Primer, je to odlehčená verze vlastně té podkladky, kterou moc dobře znáte. Začnu nanášet na nos a pak na čelo, ale nebudu to nanášet úplně všude, protože všude úplně nepotřebuju, mně stačí právě to čelo a nos. A teď teda přichází na řadu make-up. Už když vlastně vybíráte ten make-up a chcete, aby dlouho vydržel, tak se držte právě těch make-upů, který mají v názvu třeba long wearing, long lasting, nebo třeba waterproof. To jsou make-upy, který mají větší šanci se na té pleti udržet. Ale nemusí to být samozřejmě jenom s takovými make-upy. Make-up může držet dobře i bez vlastně tady toho dodatku. Já mám vyzkoušeno hned několik produktů, který fakt hodně dobře držej. Jakože fakt hodně dobře. Ale samozřejmě je jasný, že někdo z vás třeba může mít trošičku jinou zkušenost, ale to jsou všechno moje zkušenosti. Make-up, na který se 100% můžu vždycky spolehnout a používám ho hlavně vtedy,
kdy se necítím komfortně bez make-upu, protože ne vždycky mám tu náladu ukázat svou pravou tvář. Někdy prostě chci krýt a potřebuji, aby to drželo. Ano, ty znalí už vědí, kdo mě sleduje velice dlouho, tak je to Superstay od Maybelline. Je to naprostá topka, je to skvělý make-up, skvěle drží, skvěle vypadá. Doporučuji ho spíš na mastnější pleť, ale pokud by ho chtěl použít někdo se suší pletí, tak doporučuji hodně tu pleť nacucat hydratačními krémy. Jako další make-up, který taky skvěle drží, je Close-up od značky Nabla. Opět skvělý krytí, pokud chcete víc krýt. Na pleti působí velmi přirozeně a doporučuji spíš na normální až tu masnou pleť, protože by mohl tu suší pleť trošičku vysušovat. A další make-up, který na pleti působí velmi přirozeně, vypadá skvěle, drží, nezalízá do vrásek, nezalízá do poru. Jako troufám si říct, že si sedne s každým typem pleti. Tenhle ten make-up je fakt skvělý a doporučuji ho opravdu každému. A je to Invisible Wear od značky X1 Cosmetics. Bohužel to neseženete nikde v kamenném obchodě, ale normálně na webu. Já vám samozřejmě dolů dám odkaz a odstín, který za sebe můžu doporučit, který si myslím, že by mohl sednout fakt jako většině z vás, je 2.0, což je tenhle ten. Právě tahle ta značka se soustředí na ty olivovější tóny, protože co si budeme tak jako najít ten make-up s tím žlutým podtónem, jako bývá fakt jako něco, jo. Takže jsem strašně ráda, že na tohleto X1 Cosmetics vlastně myslel. Jako další, co můžete použít, je Easy Drop od Fenty Beauty, což je make-up, který je na takovýto rychlý nalíčení, ale taky moc dobře drží. Není to vyloženě dlouhodržící make-up, ale drží skvěle. Další make-up, který je fakt skvělej. Je vyzkoušený i ve vedrech, ale musela jsem si přijít na to, jak ho aplikovat, tak je Wonder 2. Je to make-up, který vydrží snad absolutně všechno. Abyste ho sundali, potřebujete olejový odličovač, protože jinak tam jako fakt drží, protože to je vodě i otěru odolný make-up. A ten je taky naprosto úžasný, mám ho vyzkoušený. Určitě doporučuji na nevěsty ho dávat, aby to vydrželo právě co nejdéle, aby tam byla právě ta složka, takový to jo, prostě to navíc, co ten make-up udrží, nejen správná kombinace produktů, nejen správná aplikace, nejen správný zafixování, ale vlastně i ten benefit toho, že ten make-up vlastně má tu složku, která ho tam prostě udrží. Ten bohužel taky neseženete, v kamenných obchodech to taky ne, ale dolů vám dám odkaz. Další make-up, který je taky skvělý, je to už pár let, co ho nepoužívám, ale zaryl se mi do paměti velice hluboko a to je sice ten kapátkový od Catrice, který taky skvěle drží, skvěle vypadá, ale mohlo by tam být trošičku víc odstínu. A jako poslední, který můžu 100% za sebe doporučit, je Estée Lauder Double Wear. To se ani nemusím vysvětlovat proč. Tak jo, to máme tedy tipy na make-upy a teď jdeme rovnou aplikovat. Já nevím, já když jsem před kamerou a takhle něco jako vysvětluju, tak najednou se ze mě stává paní učitelka, paní moderátorka a mluvím tak jakoby, mi přijde až strojeně, je to strašně divný, ale já se z té role nemůžu dostat pryč, nemůžu, prostě je to těžký. Teďko jsem se na chvíli z ní vyvlíkla, ale jakmile začnu za chvíli vysvětlovat, tak uvidíte, jak najednou budu zase paní učitelka, teď mám vysvětlit, jo, je to v pohodě, Pokud budete s make-upem začínat a ještě nevíte, co, jak daný make-up dělá, kolik ho potřebujete a tak prosím vás, začínejte postupně s přidáváním toho množství make-upu, protože když je toho make-upu až tolik, až příliš moc stá na té pleti, tak nemá šanci si sednout pořádně, nemá šanci třeba zaschnout dobře, jak je tam ta silnější vrstva, takže opravdu nanášejte to postupně, přidat můžete vždycky můžete přidat, ale ubrat už to je horší. Já použiju na zapracování houbičku od X1, já jsem zrovna dneska nad tím přemýšlela, když jsem si ty houbičky myla, tak jsem tam myla vlastně ten Beauty Blender, ten originál. A měla jsem si tenhle ten od X1 a ten Beauty. A zjistila jsem, že mě prostě víc vyhovuje ten od X1, protože on je větší. Ona je větší, ta houbička. Má tam mnohem menší pory, je jemnější na té pleti. A fakt se jako hezky zvětší. Hezky se zvětší a jako bonus asi je tak jako, že k tomu máte takovýhle pouzdro, který i dýchá, že se vám v tom to nezapaří. Ta houbička, jo. Hodně dbejte na to, aby make-up, korektor a všechno vlastně
bylo v očního okolí a v okolí pusy a vůbec tam, kde máte vrásky a často se vám tam make-up slívá, tak aby tam ty vrstvy byly co nejtenčí. Dávejte si hodně záležet, ono nestačí tam jen ten make-up prdnout na ten obličej, ale opravdu hodně i záleží na množství, na zapracování, na vrstvě v daném místě. Všechno se všem souvisí. Jako korektor volte takový, který si nejlépe sedne s tím make-upem. Často to tak bývá, že vlastně ty korektory od stejných značky, jako je make-up, tak prostě si spolu nejlépe sednou, samozřejmě. Ale můžete třeba najít i nějaký jiný, který si sednou s tím make-upem, ale pokud chcete mít tu 100% jistotu. Já použiju tenhle ten právě od té samé značky, jako je make-up. Je to skvělý korektor, naprosto úžasný. Má vysokou pigmentaci, stačí ho jenom trošička a perfektně drží. A já ho nanáším rovnou takhle houbičkou, že si ho právě nanesu na tu houbičku, tam se ho rozpracuju do tenké vrstvy a pak to nanáším. Jo, opravdu opatrně, nedávejte příliš velké vrstvy, kor u těch hodně krycích korektorů. A teď začnu takhle kolem toho očního okolí ten produkt pořádně zapracovávat do toho make-upu, aby se ty dva produkty hezky spojily. Aby mi tam nevznikala jakoby další vrstva, tím pádem by se tam mohlo vytvořit takzvaný ten cakey efekt. Takže i ty produkty právě musíte hodně dobře do sebe zapracovat, aby dobře držely a dobře vypadaly. Tady se mi dělají ty nosorytní rýhy už věkem, takže i tady do toho místa je dobrý dávat nějaký světlejší korektor, protože ta světlá barva nám tam opticky rozbije ten stín. Ale korektor je skvělý jako podkladovka pod stíny. Ale bez problému, stačí takhle jenom tenčí vrstva. Jo, jenom mám na sjednocení vlastně té barvy na tom oku. A můžete rovnou na to nanášet ty stíny. No fakt tady ten korektor je úžasný. Co se týče pudru, tak tady... Já prostě hrozně ráda používám ty sypky. Prostě ráda používám ty sypký pudry, které sice nejsou úplně praktický na nošení třeba v kabelce a na pudrování se někde jinde než doma. Ale já za sebe říkám, že jsou fakt skvělý, protože s nima dělám ten takzvaný baking, který už jako znáte. Je to prostě přidání větší vrstvy pudru vlastně na ten make-up, na nějaký místo, nechat ten pudr tam působit, ten make-up si vlastně vezme to, co pojme a díky tomu vydrží dlouho matný, dlouho na místě, nebude se slévat, prostě je to naprosto skvělá metoda, kterou vlastně dělali i naše babičky. Jsem viděla právě i někde nějaký video, kde prostě jako obří labutinku tam mačká ten pudr do toho obliče. A je to fakt jako skvělá metoda, která mi strašně moc vyhovuje. Samozřejmě nemusí vyhovovat každému, protože ano, může to zdůraznit vrásky, ale pořád záleží na tom, kolik tam vlastně dáte i těch předchozích produktů, takže čím vlastně víc vrstev, tím je potřeba, aby ty vrstvy byly tenčí. Co se týče pudru, tak víte, že moji favoriti jsou značka Vipera, pak Airspun, Anastasia Beverly Hills, Fenty Beauty, X1 Cosmetics a Nabla. Tohle to jsou právě moje nejoblíbenější pudry, který velice ráda používám. Nemůžu říct, který snad je nejlepší, to asi ne. I když možná tenhle ten jako je trošičku vejš, protože tam má takový ten přirozený jas. To už jsem říkala několikrát, já vím, že o tom pořád melu. Ale on tam má ten přirozený jas, takže odráží to světlo a pleť působí přirozeněji. Takže je tak jako jenom o jeden malinkatý pidi stupíneček nad těmi ostatními pudry, ale jinak všechny jsou fakt úplně naprosto skvělý. A já asi teďko použiju ten od Anastasia Beverly Hills. Ten baking můžete dělat normálně houbičkou, nemusí být úplně mokrá, může být použitá normálně od toho make-upu, naberete, nanesete, anebo Beauty Blender má i tady tu houbičku, se kterou se dělá ten baking, řekla bych ještě o něco líp, ale teďko nepoužiju, protože to je mokrý, protože jsem to prala. A pokud nechcete dělat baking, tak stačí nabrat takhle to větší množství pudru a takhle houbičkou to zapracovávat hlavně do toho očního okolí. Tam je to strašně důležitý a kolem nosu a kolem pusy, kde právě často dochází ke slévání. Já si dávám záležet hlavně s těmi místy, kde nechci, aby se to hned lesklo, kde nechci právě, aby se mi to slévalo, takže pro mě je to čelo, nos, oční okolí
a tak kolem pusy. Zbytek můžu projet tak jako jenom štětcem. A na zbytek obličeje tedy, jak jsem řekla, použiju štětec a jenom takhle poklepu. Ale důležitý je poklepávat. Poklepávat. A abyste měli jistotu, že jste dobře zapracovali ten pudr do make-upu. Opět je to strašně důležité, abyste produkty dobře spojili. Tak a já teď jenom lehonce projedu ten obličej štětcem, kdyby mi náhodou někde zůstala větší vrstva pudru. Ano, po zafixování se může stát, že ten obličej je takový pudrovější, matnější a pokud se vám to nelíbí, tak stačí použít nějaký fixační spray a takhle přestříkat ten obličej. A než začnete nanášet nějakou tvářenku, tak nejdřív počkejte, než to pořádně zaschne, jinak by vám to tam udělalo fleky. Protože pudr na vlhký nesmí, dělá to okamžitě flíčky. Na tady to můžete použít třeba ten All Nighter od Urban Decay. A nebo třeba taky je super od Huda Beauty. Sice smrdí jako lak na vlasy, ale je fakt dobrý. Ale ten doporučuji třeba do extrémních veder, já nevím, na to závodní tance, jo, kde fakt potřebujete, aby to extrémně drželo, tak jako na to je fakt hodně dobrý. No a já se teďko dodělám zbytek obličeje a jsme vlastně na konci. Tak to by bylo z dnešního videa všechno. Já rychle letím dolů za dítětem, protože mi právě Petr odjel do práce, takže já musím rychle za malým, který se mi teďko zbudil. Díky, že jste shledali tohleto video, mějte se moc krásně a uvidíme se zase příště. Čau.